Takže vidíme, že tady A a B. Jo. Když to vynásobíme. Jo, co třeba se zde? Tohle jste třeba. No, ale co s tím? Příklad, jak musíme narýsovat tu, že jo? Tuže losečku. Takže vidíme, že A a B je menší než nula. Takže předpokládáme. Tady si to můžeme najít. Prezentaci. Hyperbola. Vidíme. Aha, tady je menší než nula. Takže teďka tady máme krásně v prezentaci vidět tady z iPadu. Hyperboly. Takže můžeme začít počítat. Takže co uděláme první, tady třeba Martine, tam to řekne. Pane kolegu. Pane kolegu. Já se nechci domluvit, kdo ten byl. To jste si jenom strál zápisky, jo. Tady to jsme měsíc tady, jako. Tak prosím. Nevím, za pět, píšu si. Pán, je. Takže první věc, kterou musíme udělat samozřejmě, je absolutní člen. Černý na druhou stranu. Aby jsme mohli začít upravit. No. Co uděláme dál? No, co uděláme teď? Slečna má jiný člen. Neučila. Takže dáme si x každý sobě a je to x. Yeah.
to je jeden příklad, je to takový. A jeden je, že tam bude něco veselé. Takže už máme středovou hrlíci, kterou to musíme upravit. Tady nám to dělá krásně zadání myšlo, že to tady můžeme zkrátit. Excentrista nám
vyšla 10 a máme všechno důležitý, aby jsme mohli ze zítra vyšlo. Takže si nakreslíme kartéskou soustavu složení. A můžeme to také přesně reprezentovat. Takže to uděláme. Yeah.
děláme normálně. Ano, to máte spravodě, ale normálně vektor týhle tý přímky si musíme první udělat vektor, který leží na tým. Ten tam je vektor. Takže 3, minus minus 5 je 8. Jo. 7, minus 1 je 6. Dokážu to mít 7 a 8. Normálně je, jak je to úplně normální vektor. A obrátíme z domu, obrátíme a je to první, kdo vyměníme. To si můžeme i jako vidět, kdy budete chtít, ale jedno. Takže tady máme E. Přičemž normálního vektoru platí za rozdechou. Teď si tady napíšeme teda obecnou rovnici ročníky. A můžeme došetit. Takže písmena A a B jsou souřadnice normálové a vektorů. X a epsilon je libovolný bod náležící tý říce. Takže doplní. Teď můžeme dosadit plot, který náleží k příjímce, což je v tomto případě buď S nebo M, ale můžeme samozřejmě zvolit jakýkoliv plot, který náleží k příjímce. A když tady mám to S, tak to je to S, to tady dosadím. Aby mi počítal S. Může to takto zvládat? Jo. A takže tohle se tomu můžeme počítat. Kolik už teďka? 38. Což se dopadlo zpátky, jsem já. Dostávám tady obecnou rovnici a přemýšlety minus 6x plus 8 epsilon minus 38 rovná 0. To můžu zkrátit minimálně dvojkou. Má někdo dotazy nějaký? Tak já mám.